Sjednoťme se a stojíme bok po boku, štít vedle štítu. No, tak ho tady máme. Protože je pořád omezován jedna jakoby ta část a prostě nefunguje to a dál přibývá dál nemocný. Takže asi to nebude v tom zavřít hospody a malé obchody, asi to bude v něčem jinam, že jo? Kdo zvolí levici, pravici nebo stojíme u... Návod pro vládu, možná by měli začít diskutovat s opravdovýma odborníkama, s lidma různých spekter, protože si nemyslím, že o všem by měli rozhodovat jenom epidemiologové, a to ještě epidemiologové od stolu, ale že potřeba se prostě bavit s ekonomama, sociologama, psychologama, pedagogama a tak dále. Jako tohle je špatně. Pojďme společně znova otevřít hospody.